Začátek letošního roku se v celé republice, a tedy i v Horních Ludovicích, nesl ve znamení historicky prvních přímých prezidentských voleb. Ve sdělovacích prostředcích i sociálních sítích jsme mohli sledovat kampaň jednotlivých uchazečů, zásah úředníků ministerstva vnitra, kteří nejdřív vyloučili z boje o hrad tři kandidáty, Vladimíra Dlouhého, Janu Bobošíkovou a Tomia Okamuru, aby nakonec nejvyšší správní soud pustil do boje o hrad Janu Bobošíkovou. Řešila se i stížnost Okamury u ústavního soudu, ale ani ta nebyla úspěšná, takže ve dnech 11. a 12. ledna mohlo proběhnout první kolo prezidentských voleb. V naší obci přišlo k prvnímu kolu celkem 1154 voličů z celkového počtu 1771 oprávněných voličů, což je průměr 65,16%. Přestože se Karel Schwarzenberg umístil v obci se ziskem 187 hlasů až na čtvrtém místě, za třetím Janem Fischerem a druhým Jiřím Dinsbírem, v celkovém hodnocení postoupil do druhého kola společně s Milošem Zemanem, který v naší obci v prvním kole zvítězil s celkovým počtem 290 hlasů. Následovala dvoutýdenní volební kampaň obou kandidátů, o které si jistě každý udělal vlastní názor, načež se ve dnech 25. a 26. ledna konalo druhé kolo. Jaká byla volební účast, na to jsme se zeptali pana Pavla Hrabčáka, předsedy volební komise. Dobrý den, vážení voliči Horních Budovic. Okrese Horní Budovice má 1772 voličů. Včera, teda v pátek, bylo 43% odvolených. V sobotu 10.00 hodin bylo zhruba 25%. Dohromady teda do 10. hodiny v pátek 51,6% voličů. Výsledky budou zhruba kolem teplu třetí odpoledne. Nakonec se volební účast vyhoupla na slušných 62,48%, což je více než je celorepublikový průměr, ale o něco méně než v prvním kole. Pana Miloslava Ličky, místopředsedy volební komise, jsme se zeptali, jaký byl v těchto volbách zájem o přenosnou volební urnu. No, v průběhu dnešního dopoledne jsme navštívili celkem 23 občanů obce Horních Budovic. Pokud si vzpomínám ve srovnání s předchozími volbami, ten zájem byl větší než v minulosti. Nakonec, po sečtení všech platných hlasů, zvítězil v Horních Budovicích s velkým náskokem Miloš Zeman. Měl téměř 68%. Druhý, Karel Schwarzenberg, měl pouhých 32%. Nezbývá než doufat, že se nový prezident zhostí svého úřadu se ctí.